vidíš, to jsou ty mačky? No, ale ty to malý, to nemáš. Já jsem si dal ty nové, kdyby se tam jako psalo nějaký, za to i tak ještě zavoláš, já mám ještě podobné, jo, to ti ten tu mělo by asi, jako to se čím mělo být, jo, to je to tam vydat 30. Je půl litra tak, jako, nebo to